to nebude vidět, ty vole. A co chceš dělat, co chceš dělat, co chceš dělat, to je úplně bio. Tak počkej. A tam bylo i bír, ty vole. Kofí. Čím čo teď to bude? Wine. Jo. Kofí, nebo? Co to pravý, to je... Wine. Bia! Až tam byl. Jdeme, víš.